Vítejte u nového videa. Dnes tu probereme dva promo teasery z nového, ale nadcházejícího speciálu Paříž, příběhy Stínorušky a Šedého drápu. Tento speciál vyjde tuto neděli, tedy 21. října o 9 hodin ráno, na francouzském Disney Channelu a následně vám na něj dám odkaz, abyste se na něj mohli podívat. A po případě udělám i rozbor této speciální epizody. Ještě zmíním to, že český dubbing měl vyjít někdy na jaře roku 2024. No a já to nebudu prodlužovat a jdeme na rozbor. Hnedka v prvním záběru vidíme Stínorušku, jak je na svém joju, která je připoutaná na bílém kocourovi. Tady k tomu bych se na moment zastavil. Nejde jen o bílého kocoura, ale de facto tato scéna nám dává spoustu informací. Hnedka ze začátku, a to je, že vidíme Hesperia, kterým je Gabriel, ale tím hodným. A taky máme pohled na bílého kocoura, který vypadá dost jinak oproti druhé straně vesmíru. Tady ho vidíme i s křídly, což vypadá docela zajímavě. Dále vidíme kocoura, jak se připravuje k boji. Zřejmě proti svému zlému dvojníkovi, Šedému drápu. Pak máme pohled na Berušku a Černého kocoura. A tahle scéna nám možná dává najevo, že se něco povedlo, nebo spíš nad něčím vyhráli. Dále vidíme Berušku, která útočí na Šedého drápa, či následně vidíme, jak Beruška a Černý kocour opouští Eiffelovu věž. Myslím si, že u Eiffelovy věže se bude odehrávat nějaká část speciálu. Dále vidíme Berušku, která vypadá vyděšeně. Možná kvůli tomu, že dále vidíme, jak je Stínoruška dvakrát. Což by mě zajímalo, jak se to stalo, nebo jak se to událo. Když tak mi dejte i váš názor, jak se to mohlo odehrát. A my jdeme na další záběr, ve kterém vidíme obřího Šedého drápa. No tady mě jen mate, jak se to stalo a díky čemu. Ale taky vidíme, jak Beruška a kocour s Hesperiem se snaží situaci dát do vlastních rukou. Nebo aspoň to tak vypadá. Dále vidíme vyděšeného Gabriela, či Stínorušku. Pak následně vidíme Šedého drápa, který zřejmě díky Stínorušce se něco vyvedlo. Ku jejich prospěchu dále vidíme vyděšenou Aliu či samotnou Berušku. A následně vidíme, jak kocour útočí na Šedého drápa, ale pak docela šokující sekvenci. Jak to jen říct, Stínoruška získala motýlí Miraculum a chystá se provést štěstíčko, nebo jak se to obráceném vesmíru nazývá. A dále jdeme na druhý promo teaser, ve kterém hnedka vidíme Berušku, která byla chycená díky joju Stínorušky. Následně vidíme přeměnu Adriana v kanalizaci či Marinette, která evidentně neví co a jak a ptá se Tiki. Následně vidíme opět Stínorušku, která má obracené šestíčko do podoby nějaké mačety nebo temného meče. Pak vidíme vyděšeného Šedého drápa či Berušku a Marinette, kteří se připravují k boji. Následně vidíme Stínorušku s dalším temným šestíčkem neboli neštěstíčkem, který vypadá jak obří kladivo, no následně vidíme, jak v kocourovo nebo Šedého drápa Holly se něco aktivuje. Dále máme pohled na padající Stínorušku, kterou se snaží chytnout Šedý dráp a aby to nebylo málo, tak sválně uhne, čímž spadne na zem, jaká klasika přece. A to by bylo vše z promo teaserů, jak říkám, byly fakt malé. Ale i tak doufám, že se vám dnešní rozbor líbil a ještě podotknu, že jsem nastydlej. A možná to můžete poznat i díky hlasu, co zní malinko jinak. No a děkuju všem za slednutí tohoto videa. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.